Čau, tady Chora. Ještě před videem se vám chci omluvit. Tohle je moje první video, jakože pořádné video, kdy jsem se rozhodl, že prostě chci natáčet videa. A chci se omluvit za chyby, jako třeba, když něco spletu a řeknu, víte, co myslíte. A nebo můžete stoupat nahoru i dolů. A nebo už jsem hrál pár her, tohle je moje druhá. Děkuji za pochopení a užijte si video. Takže čau, tady Chora. Dneska ráno jsem si koupil Guns of Icarus online. Je to celkem jakože dost fajná hra, už jsem pár her hrál. Ale tohle je tak moje druhá hra, co budu hrát a chci ho natočit. A říct vám, jaký z toho mám pocity a tak. Jenom si popřehazuju věci. Dobrý, to bys neměli. Je to vlastně hra týmová, kde máte loď s posádkou 5 členů, je to vzducholoď. Je to vlastně jak námořní bitvy, akorát, že můžete stoupat nahoru a i dolů. No a máte rozdělení na opraváře, střelce a pilota. A každý má svoje určité role a svoje určité tady ty... Prostě pilot má víc věcí na pilotování, mechanik má víc věcí na opravování a zbrojář nebo ten... Víte, co myslíte? Tak ten toho má nějak víc tady. Můžete mít ke každému nějaký věci, ale... Ten, za který ho hrajete, za to musíte mít prostě nejvíc, jestli víte, co tím myslím. Tak tady jenom si popřeházím pár věcí, protože jak jsem to nějak neovládal ještě, tak jsem to nějak neřešil, ale takhle to bude vypadat líp. Tak, můžem hrát na quick join, se nechci vybírat. Nemáme kapitána, budu kapitán klidně já, to mi nedělá problém. Budem na moje oblíbení lodi, Soriak. Soriak je Pyramidion, to je tady tato loď. A tady máte výzbroj moje lodi. Dvě děla jsou tady nahoře. A dvě jsou tady. A tady máte celkovou charakteristiku. Tady jsou ještě jméno lodi. A tady máte pak jiné lodě, tady ta je dobrá. Co je to Squid? To je nejrychlejší loď, to mám nejraději. A máte tady plno různých lodí, tady to nemám rád, ten Junker pomalý, hnusný. Tady to mám nejraději asi ze všech, ale to mají všichni. A protože si vezmu Pyramidion, tak proti mám tady trošku výhodu. A tím, že tady tu hru nikdo nechce hrát, tak si dáme quick join znova. Tak nic, budeme zase kapitánovat, sorry jak. Nebo že budeme kapitánovat, tak asi budeme kormidelníci, protože to je pak nejlepší. A jako kapitán bych měl mluvit skrz voice chat s ostatníma, ale já to dělat nebudu, protože natáčím video. Jestli budu říkat nějaký blbosti, tak se fakt omlouvám, protože já hlídám psa, tady chrápe, jestli slyšíte, francouzský buldočka, a teď... Když se jak otáčím na něho, třeba teď, tak jsem tak trošku mimo a nevím, co říkám. Já nevím, jestli to má smysl. Nejsme ready, určitě ne. Nikdo s námi nechce hrát, už asi pozdě. Každopádně, abych shrnul nějak tu charakteristiku, už jsem s tím nějak začal. Je to prostě týmová hra, máte 5 lidí, ne, dokonce 4 lidi, ježíš, já jsem nebyl. No to je na té hra, nebudem. Prostě máte 4 lidi na jedný z těch lodí. Lodí je fakt hodně, jsem říkal. Jakože není hodně, ale víte, co myslím. Je to hra začáteční teprv. Už jsem se na ní díval dávno, ale to byla ještě za celkem dost peněz. A teďka je ve slevičce za 100 něco, 30 něco korun. Tak jsem si to koupil. A jsem nad ní rozpokojený, tady ta hra je úžasná. Když máte tým, kde všichni hodlají komunikovat, tak si nic nezahrajete líp. Prostě
ten pocit, že velíte nějaký ty lodi, nebo že vám někdo velí a vy lítáte po té lodi a opravujete turbíny a balón a trup, to je prostě úžasné. My si jenom na našem Soriaku upravíme pár věciček, s tím jsem nadmíru spokojený, ale já potřebuju, tady mám jediný plamenomet. Kde mám to dělo tady? A co mám tam vzadu? Jo, s tím jsem spokojený. Já nevím, něco mi tady na tom vadilo, když jsem minule hrál. Ale fakt nevím co. Co bych si myslel toho mohl dát? Hades? Ne. Tam jsem tohle. Tak, to bude fajné. Jdeme si quick joina. Bez to zrovna kapitáni, já jsme kapitáni. Tak, máme tady... Just note that one with the flag cannon. No, to je voice chat. Voice chat je tady v té hře velice rozšířený, všichni ho používají. Rozdíl od her, jako je třeba Team Fortress a tak, co se mi zase jako líbí. A nemůžu mít dva kormidelníky, to by asi nebyl dobrý nápad. Takže já budu třeba mechanik, jestli budeš ty kormidelník, Rashidi, že ten je terorista. Já mám nejraději osobně mechanika, protože mě prostě baví lítat po té lodi a všechno spravovat, to je pro mě nejlepší. Ale být kormidelník je celkem sranda taky a být ten zbrojář, to mě vůbec taky nevadí. No nic, vypadá to, že si asi nezahrajem, tak budu muset zase o něčem kecat. Tak, máte tady obchod za nějaký keše, já nevím, jestli jsou to opravdový. Jestli jsem sám na lodi, tak někoho zabiju. A nejsem to já, koho zabiju. Jsem sám na lodi, jo. Tak tohle video bude o to zajímavější. Chora sám na svojí lodi proti dvou plně nejspíš vybaveným lodí. A určitě to vyhraje. Nimr Chora je to zkušený hráč. A nejsem sám, to jsou boti. Nemám rád boty. Tak. Teče do ní. Tak tady máte, a to je vlastně moje rychlost tady. Dám si rychlost na plno, musím otevřít mapu. A poletíme za našimi spojencema. A stoupáme Včkem. Klesáme Skem, normálně zatáčíme, co je fajn. Vlastně nám bylo tam asi fakt nejsem moc jistý, jo. Takže oni jsou skoro všichni vypavení, až na dva. A já mám vlastně celou loď boty. Tak otočíme to jeden, nabouříme do našich spojenců. Co mám mají za lodi? Taky skvěda, že? To skvěda. A ani mají goldfishe. Jo. Já se tady ty hře ještě moc nevyznám. Ach jo. Přátelé, tak, zbraně výjdu stojící, předujte se. Je modrá, je nepřátelská. Já se nějak jakože snažím je zaměřit tím svým hledačkem, ale nějak se mi to nedaří, nýbrž nevím, jak se to dělá. Nýbrž jsem tutoriály prakticky prospal, protože jsem se zbudil ve dvě v noci a řekl jsem si, co budu dělat. Já jsem přemýšlel, jestli se budu dívat na Supermana, nebo jestli si zapnu prostě televizi, ale nakonec jsem se rozhodl, jestli zahraju tohle. No, a vzniklo to o to, že jsem si udělal tutoriály a ráno jsem o tom nevěděl. Můžu bych měl střílet? Co mám rozbitý všechno, že? A ještě nic. A snížíme rychlost, aby jsme mohli... Oni mají velkou... Jo, to je goldfish. Když teď mám goldfish otočit předkem, tak jim co prostě špatně. A nemáme balón, spravte ho někdo. Může někdo střílet? Střílí někdo? Střílí! Jestli někoho porazím s těma botama, tak já si budu připadat nadřízený. Střílejte! Teď se tím plamenometem, my vyhráváme s botama! Ježišmarja, já jsem haluzák. Teďka po nich. Fajrujte to, tam všechno.
Ty bogo, nám ničí loď, chápete to? Jo, výborně, výborně, fajrujete to tam. S botama to nebude ani daleka taková dobrá hra jako s lidma. Ovšem, dá se to, bude se to dát. Proč jsme tak pomalí? Proč? Zničtej balon, aspoň když už jít. Tak, vidíme v mlze. Ale je pořád vidím, buď je vidí taky. Pořád je vidíme, a už jsme ztratili. No já se je nechám vybit, mě ještě nejde někde. Šrajda, ztratili jsme. Mám další. To je náš další cíl. Boti, připravte se. Já jsem zvyklý z LOLka, že ten, kdo má týmu boty, nebo ten, kdo hraje proti botu, to má prostě... Ten, kdo hraje proti botu, to má prostě vyhraný, ale mě ty boty připadnou celkem skillovatí, protože... Vážně, teď jsme jednu loď zničili s botama, jo? Zničili jednu loď taky. Protože těm botům nemusíte nic říkat, oni všechno dělají sami. To je zase jako na prd, protože si toho tolik neužijete, ale je to výživnější. A možná to je lepší, protože, jak jste viděli, oni prostě ti boti neuvažují hráči. Oni všechno už vidějou, oni vědou, že je něco poškozený, on si to nemusí všimnout, oni to prostě vidějou a jdou to opravit. Takže tam je vlastně plus v reflexech trošku. Jo, vidíte to zaměřování, prostě ten bot ví, že tam ta loď poletí, tak tam prostě střílí. To by normální hráč třeba neudělal vůbec. Dnes nechci zničit motory tady s tímhle, ale... A dobrý, jsem se skoro zničil. Ale za to speedy by to stálo, zničte tu loď hlavně. Dobrý, to je druhá. A teďka tam ta, jsme bez motoru. Je smutná, že ano. Tak talisman mi tam hoďte, točíme se. Palte je. Chutí. Když se tady někde dají příkazy FK nebo ničím, je teďka zkoumat nechci moc. Já bych rád otočil tu kraxnu. Tak fajrujte, přesně tak. A vším tím vzadu, to je zničený skoro. Takže jsme skoro bez motoru, balon to unáší z posledních sil. Jsme bez jednoho díla. Pokud tady se nezničíme, tak se naštvu. Jak se naštvu? Tak nic jedu střílet, nejde. Má vážně poškozený trup. Byli jsme zničení. Takže vidíte, a i boti mi selhali nakonec. Možná jsem selhal já, to se nikdy nedozvíme ovšem. Ten, kdo se to bude chtít dozvědět, zemře přirozenou smrtí. To nebude totiž vůbec podezřelé. Kam jsem spavnem? Sem. Tak, a se řídit. Tam vidíme střelbu, vidíme tam přátelskou loď, vytáhneme dalekohledy a vidíme i tu, nevidíme nic, tam vidíme nepřátelskou, ano. To je ta přátelská? To je ta přátelská, tam je nepřátelská, přesně tak. Přes kormidlo vůbec nic nevidíme tady. Jak se to markuje do háje? Shiftem? Ne. Já musím jenom kliknout vždycky. Možná na to mám špatný dalekohled. Tak. Já jsem nerad, když mám dva opraváře a jedno střelce. Co se to začalo napsat? No nic, letíme tam, zničíme, vyhrajeme to. Rozumíte? Když je tam je obchod v té hře, jo? A já nevím, jestli ty peníze se vydělávají z her, anebo jestli se musí dokupovat. Ale oni vydávají. Ale... Jsou tam celkem fajný věci na koupení.
jakože hlavně oblečení a tak, ale dají se dokoupit ty lodě, třeba ten Squid, co se mi tak líbí, ten se musíte koupit, ale ten bych si koupil téměř bez přemýšlení. Tak, zastavujeme. Fajrujte! Co budeme tam pospít? Ale si to ještě nabok tady těchto. Ono nyní napálíme, tak je to nenápad, ne? Napálili jsme do nich, jsme bez trupu, jsme zničení. Jo, to bylo na nic. No a sice dva buty opraváře, ale oba dva se nesoustředili na trup, což bylo celkem na nic. No, jak to vidět, tak boty mají svoje nevýhody. Takže my se spavneme u našich spojenců. Nespavili jsme se v sobě, doufám. Že ne? Jo, spavili jsme se v sobě. Jo. To si myslím, že se nikdy nestalo, ale já jsem to na takové brzké hře jsem to nějak čekal. Tak všichni budeme bloudit stejným směrem, protože tam nejde nás gangbangli, tak to se trošku nedalo. Taky gangbangneme teďka my, aspoň vyrovnáme skóre, aspoň trošičku. Jo, tam jsou. Já už to nějak nedávám. Dáme se tady smart na otáčení. A můžeme si dát moonshine na úplně maximální zrychlení motoru, jenže to nám ty motory bude mezi ním poškozovat. A pak nás to nechá nehybné uprostřed boje, což je na něco, že tady ta loď má děla nejenom na jedné straně ty podstatní, což je plamenomet. Já si nepřemýšlím, že si jen moonshine dá, ale tam HD jsem střílí, to není nic, co to je. Tak je to na ten. To je no, teďka přijde fajrák. Fajrák! No tak střílejte po nich z vrchu. Tak. Ne, kam jdeš ty pute? Dáme si tady smánek na manévrování. Tak, super, to přesně. Musíme zničit. Musíme moonshine na zrychlení motoru. Sledujte po ní, prosím vás. Ničím nám loď, víte co to znamená? To znamená, že prohrajeme s takovou botí jedni moji. Proč jsem tak pomalý? Tak jo. Proč nám nezničili? Zničíme ho my? Tak, teď jsme ho minuli úplně kousiček. Jsme bez balonu? Nejsme. Já prostě klesám, Bůh ví proč. Asi vře si nedokážu uvědomit, že S není dozadu, ale že to je klesání. Já mám taky problémy pořád. To jsou zvyky z těch stříleček. Nejsou to vůbec dobré zvyky. Tam střílečky se stejně nehraju. Au. Tak jo, střílejte po nich. Fajrujte, co máte. No, a teď je třeba zničíme, že ano. Ty, střílej. Tak já to točím nějak rozumí. Tam si tady smanek a manévrování. Moonshine na rychlost motoru. A vyhráli to. No jen to skoro přeju, protože měli lidi, tam jsme neměli. Měli jsme boty, které jsem si zprávě myslel, že jsou úplně úžasný, ale to jsem naštěstí brzo změnil. Tak tedy. Byla to celkem dobrá hra, že ano. A vůbec mi to nešlo, že ano. Kdo by to se mnou chtěl hrát a nějak utvořit nějakou partu, či tak nějak. Tak určitě bych si s váma rád zahrál, jestli byste rádi zahrali se mnou. Neznám nikoho, kdo tuhle hru hraje, kromě mě. No já už tady nechci nic. No, shrnu to nějak takhle. Nějak vám ohodnotím tu hru. Já tuhle hru jsem schopen doporučit každému. Doslova každému. Tahle hra má všechno. Musíte logicky přemýšlet, takže je dobrá pro lidi, co hrají strategie.
je tam hodně akce, takže dobrá pro lidi, co radí střílečky a tak. Protože tady se hodně střílí, to vám taky mohlo dojít. Je to pro lidi, co mají rádi RPGčka, protože vidíte, že tady jsou levely nějaké, já jsem ve všem jednička, protože jsem prostě lovka. Ale jsou tady určitý levely, nějaký XP systém, jsou tady různé upgradey určitě a tak. Je to hlavně dobrý pro lidi, co hrajou multiplayer hry. Já jsem nikdy na singleplayer hry moc nebyl, takže nevím, jaký by to byl šok pro mě, kdybych náhodou najednou přišel se singlu na takovou týmovou hru. Ale tady vidíte ten obchod, o kterém jsem se brzo zmiňoval. Omlouvám se, jsem dokud skočil, ale než na to zapomenu. A stojí to opravdu i cash. Protože když jsem zahrál 3 hry, nemám žádný cash. Takže za opravdu cash si můžete dokupovat barvičky a čepičky, prýličky a tak. Oh, jo, pro ženský věci, to je fajné. Tak, to je jedno. Budu to absolutně ignorovat, protože za opravdu cashky si kupujeme na Rioty, že ano. Tak. To je vlastně všechno. Doporučuju každému, ať se to aspoň vyzkouší, není to vůbec drahá hra. Je to jak kdyby zadarmo. Dá se koupit přes Paysafe, takže žádný prosení mamky a taťky o peníze přes kreditku, protože si potřebuju koupit hru. Je to prostě, je to úžasná hra. Vážně, já tady obkecávám půl hodiny něco, ale vážně je to úžasná hra. Sice jste to možná neviděli z toho, co jsem zahrál, protože já nejsem úžasný hráč, jak už vám taky mohlo dojít, ale tahle hra je úžasná, je tam pro začíná. Já se vsadím, že přijdou věci jako naloďování a zbraně na blízko a tak. Prostě úžasná hra, doporučuju, konec. Čaute někdy za 20 let.